Takže kamarád, já vás jde u novýho videa. Začali jsme to rovnou od hajzlu. Dneska bude dvojitý honění. Takže já bychom, přátelé, odhonit tenhle tu věc, jednu. Jo, o co tady mluvím? Ty vole. Se podívej, ty vole. Los operace. Čekne na hajzl, spláchne a zjistí, že nemá na drce vodu. Takže jsem to rozebíral, zjistil jsem, že tam odešla membrána, takže se teda dostal s tím křápem, splachovátko, jdu do Oby, nebo do Bomaxu, kde bude druhý honění, první honění hnedka vedle, to se dozvíte za chviličku, protože děkuju naší vládě, máme takovou detektivku trošku, takže přátelé, je to v hajzlu. Tak ještě, než vyběhneme, tady jsou ty mrtvoly, s ty mrtvoly. To? Mrtvoly z mrtvoly. Tak. Fojtexo. Jdeme dál. Tak. Je docela šok, ty vole. Jdeš na hajzl, spláchneš a není voda. Si říkáš, ty vole, to je opravdu. A ono vždycky si říká, že neštěstí chodí nebo pohromy chodí ve třech. První pohroma bylo, do těla se začal přehřívat. Druhá pohroma, zítra přijde vodař. Byla se zlobí vodárna. Spodní tlak. Třetí pohroma, odešel velký počítač. Čtvrtá pohroma, vole, nejdeme záchod. A to všechno v jednom dnu. Pátá pohroma, hoňka za léčivem. Přátelé, je další hoňka. A teďka ještě budu, mám to další honění. A to je zase dohonit, vole, to splachovadlo. Ty vole, opravdu, já se nenudím, ty vole. Já se opravdu do prčic už nenudím. No a pojď pánbu, že ještě tuto funguje. Tak, to je tuto sem. No a my pojedeme na Plzeň, Borská pole. Já se docela těším, až budu hledat v tom Oby to splachovadlo, protože já půl, co je, čtvrtě, co je, ty vole, já nevím, co to je, ty vole. Hledajte se, vemte si, že já jsem uživatel amatér. To znamená, hledajte se, jsem zdravotník, kdybyste sem zeptali, jaký lék, nebo jaký typ eskalátoru, třeba dopravka, nebo něco v oblohu, to bych věděl. Ale tuto jsem takový trošku samouk. No nic, jedeme. Přátelé, nebudu to okecávat, hledajte se, čas se sype. Máme 1 hodina cukru, cukru, no a mastíme. Ne, se pojďme dělat do Oby, ne si tam bají splachovadlo, ty vole, jede! Plzni a teď jdu zkusit, jestli už máme třetí druh léčiv. O čem mluvím, přátelé? On je výpadek. A on je výpadek antibiotik jako všestranně. Jak chemoterapeutik, tak antibiotik. No a já jsem dneska zase mám třetí recept, tak jdu zkusit, jestli náhodou už konečně se můžu začít léčit. Takže přátelé, léky opět nejsou, objednat nelze, takže budu pokračovat jezdit po Plzni, jak idiot, že Borská pole nic. Takže mi poslali zase přes celé město na druhou stranu. Údajně léky nejsou. Nech ten kratem mi nechá projet. Léky nejdu objednat, jsou kompletní výpadky, přátelé. Takže když vám něco je, tak maximálně můžete chcípnout. A se nám to povedlo teda. To je republička. To je radost ze života. Takže přátelé, boj pokračuje. Jelikož nebylo kde sehnat lék, protože nejde objednat, tak už mám 7. e-recept, který snad už někdo bude mít. Přátelé, já jsem dneska po Plzni projel 49 km, jenom po celé Plzni, abych sehnal léky. To znamená, že když vám něco bude, tak prostě prášky nejsou. A teď už doktor říká, ale je to už poslední, prostě úplně poslední, jinak já nevím, co vám ho napsat. Prostě, když potřebujete nutně antibiotika, tak je prostě neseženete. To je prostě bordel. No, takže antibiotika nejsou, takže já teď jdu do další lékárny s novým e-receptem, jestli náhodou, už se 7., jestli nahluž tento lék, bude prostě k sehnání. Je to peklo, ty vole.
Takže začínám kolečko od začátku, teď jsem zpátky v Plzni na Roudní. To znamená, že to půjde zkusit za jiný like. Přátelé, mě řekl, že ty jsi naštvaný. Přátelé, ono, já nevím, jestli to na tom byl asi vy, ale štvrtím to kolem a kolem. Když, dejme tomu, týden nemůžete sehnat prášky a není vám dobře a hoří se na ten zdravotní stav, tak prostě vás to štve. Za druhý, nikdo si představit, tak je nákladný objíždět celou Plzeň, celý okres Plzeň sever a zhledat, kde ten lék je. Nejhorší věc je na tom, že to nejde objednat, jako to bylo dřív zvykem, že jste si řekli, to tak dobře, ale dneska není, bude zítra. Ono není kde ho objednat. To je druhý problém. A doktoři ty už taky neví, co vám dát, protože dnes jste alergický, pedicín nemůžete. Teď se potřebujete určitý typ léku, chemoterapeutikum, a ono není prostě k dostání. Takže kolečko pokračuje, přátelé, no a jsem naštvaný, protože mi není dobře, ale tam tady jako ocas, abych sehnal tyto mý léky. Takže hledajte se, uspěli jsme. Jedna nevýhoda. K tomu nemůžete kyselý. Což zase narušuje zase dietu, jo. Mám určitý šťáv vypsaný, takže zase šťáv vyhodě, že už mě byla v pití jenom čistá voda, vole. A tu vlastně taky pořádně nemůžu, už mám smaj čaj. Takže konečně mám. Ještě mi pumpla, ty vole, o 14 korun, ty vole. A jdeme tamhle naproti schánit to splachovadlo. Mě by ona. Plovák mám. Jako kdyby nemohl dělat jeden, ty vole, typ. Ne, 200 typů, ty vole. Různých typů. 500 typů. No, hejte se. Já jsem to nějak moc nehledal. Já jsem tam vlez, vzal jsem to železářství, říkám, pane, prosím vás, říkám, kde tady máte plováky na hajzl. Vlastně říkala, já jsem železářství, říkám, já vím taky, že nejste cukárna. A šlo je o to, kde ho najdu. A tady nebudu hrát 2 hodiny. Takže nasměrovala a říkala, a teprve teď začne to pravý porno. Jde se na vytáhnout mrtvolu v tom krámu. No a hledali jsme nesprávný plovák. Jako levný to ty bylo taky není. Jsem koukal právě ten samej, sám rozbil. Tak stál, přátelé, 240 korun. 240 kaček za spláchnutí hovna. Docela luxus. Ty vole, takže dneska jsem vytočil, ty vole, 250 korun z peněženky a projel jsem, přátelé, 6 litrů. Se mě to vyplatilo. Vypadá, no, že ty léky mám, mi jsou teda slabší. Ale celkově ten princip, vám můžu říct, že je docela blbý, že tohle potřebujete už ten typ, tak prostě není. A nikoho to nezajímá prostě. To je takový, takový bordel v té republice, že to není možné. Takže, plovák mám, takže nasměrovat se domů, no, ho to tam nějak nechat namontovat. Protože se aspoň spláchli to hodně. To je s kýblem, ty vole. To je středověk, ranej. Tak. Pečku, já jsem se dělal. Ty vole. Mapej, jsi vymaštěný, vole, až na půdu, ty vole. Žil jsem se, že v iluzi, přátelé. Tleto se říkalo, že velký auto. Ne. Jsou ještě větší. Outsideri. Přátelé, jsem zahamben. Když jsem se podíval na toho mýho velkého Nissana, proti tomu novému autu jak vypadá, tak jsem si říkal, ty vole, že já mám normální šlapací autíčko. Nic, když fakt náhnu domů. Máme si stát, koupil jsem si čajík a jedeme domů. Přátelé, já to odlehčím. My už jako obec budeme světový. My máme už svůj první radar, máme dva. Na každém konci dovězdu obc máme radar. Koukej. Teď ho víš. Hned nad za značkou obec Kunějice. Hičkoky to asi neměří.
Ten radar taky neměří, no možná, že jedno výhledově. Jo? Ale už ho máme, jsme taky světoví. Krávy se na to jdou podívat. Přátelé, já jsem rád, že jsem zpátky v Koněvicích. V té Plzni by mi zničil. Teď se tady čeká montáž toho hajzlu. Ale to radši hajzl a doma v Koněvicích, než ta bláznivá Plzeň. Tak. Já vím, někomu se líbí Koněvice, někomu ne. Mně se líbí. Ale se mi líbí tady ten příjezd, ještě přijde, jak vidíte skály nad tam barákama, to je nádherné. Hele, nahoře jsou koně a ještě tam je goro vidět na střeše. No a za chvilku půjdu montovat ten hajzl. Dneska jsme tady v něj opravdu velkou honím. Já jsem dneska vyhoněnej, ty vole. To byl orgasmus, ty vole. 7 e-receptů, abych měl léky, který potřebuju, když 10 dní už prostě mě nemůžu sehnat. Ono, přátelé, já bych ty antibiotika, ty chemoterapeutika vůbec nepotřeboval, kdyby mi nezanesli ty nemocnici ten zánět. Jo, jdeš na operaci, říkáš si dobře, jsem to akutně z toho přivezený, bude operace, dopadne to dobře a nenapadne ti, že prostě budeš mít takovou polízanici a budeš mít prostě zánět, který nejde ani pořádně zničit. Mám třetí antibiotika, ty vole, ale to bylo fakt dost. Nic, já to namontovat. Tak. Na to musíme slíct jako svazáci a půjdeme na ten hajzl. Ať už ten dnešek máme vyhoněný. Prčic. Hledám, ještě jsem si svetr, to je nepůjdu. Nezničím si svetr. Tak, teď to proběhneme. Pozdraví nás všechny kočky, kočky. Široká v okolí. Slíknul se svetřík. A jdeme na to, ty moje zlato. Čau, čiči. Tak, vypobrat se svetříku a jdeme si užívat s hajzlem. Tak, přátelé, zatím to jenom rozkošarovat, musím tam přečíst odborný návod. Hlavně, že vždycky doma říkali, uč se, nebudeš muset v životě čáho, musíš dělat, zavoláš si na to lidi. Musím tady zesplachovat, ty vole. Maminko, kde jsi dělala chybu? Kde jsi, maminko, říkala tu chybu, už se nebudeš muset nic dělat. Jo. Jak maminka zapomněla na to, že Lukíšek bude muset dělat. Tak, návod. Antentiky, 2 špalíky. Jo. Poměrně problbý. Takže to dáme, přátelé. Takže to znamená tuto do nádržky, šroub, chloubení, přítažka, jasně, co bude držet. Hajzlu, no a jdeme na to. Jednou rukou bude to porod. Tak, když to chápu, tuto dáme semhle. Tak. Takže, tuto matičkou to přitáhneme. Ty vole, Ševčíku, ty jsi dokonale dobrý, vole. Ty vole. Pane vysokoškolák, vám to jde. Tak, to je tuto. Tak. Teď tím si vytáhneme nahoru ten toho plováců. Tak, plovácu nahoru. Tady chcem, aby se to vypínalo. Takže tady. Tak. Ty vole, tady se ani vyšli instalatele, teolog, vole. Ty krávo, ty teologové jsou dobrý. No a teď tam dá tuto. Na to šroubení, no a to ještě jdeme pojít. A zapustit a půjdeme. Ty vole, jednou rukou mi to moc nejde, ty vole. A jo, Ševčíku, ty náš. Nechci se bát, jsi chlap. Ty vole. Vidíte. Ty u toho učeného ptáka něco dělat, vole. Teď magická chvíle. To pustit. Ha. Takže test to teče. Ševčíku, jsi dokonale dobrý, ty vole. Nikde to nekape. Já mám hroznou radost, že to, ty vole, funguje, jo? Že to jde, ty vole, že to jde nekape. A mám fakt rád, že jsem to povedl. Teď ještě, aby to mi to vypínalo, přátelé. Dneska to byla strašná hoňka, já jsem říkal, dneska opravdu mrzne. Léky nebyly. Splachovalo, ty vole, až třetí řempo. Naštěstí mas Plzně to měl. A ty léky mi fakt mrzly, zašel nejvíc, no. Ale fakt, ty vole, dneska takovej den, opravdu, že se fakt daří.
Ty vole, jsem dokonalej. Nastaveno, úplně na pintli, tak jako dřív. Jo, funguje to, nastavený plovák. Přátelé, takže dneska jsem vyhoněný jako žížala. Úplně vyhoněný. Vy se mějte moc hezky a vidíte, že i s jednou rukou se to tyhle sem tam něco dá udělat. A mám radost, že se podařilo mě aspoň vyměnit záchod. Teda splachovadlo, teda plovák. Přátelé, mějte se moc hezky a vidíte, byl to trošku boj, ale zvládli jsme to. Ahoj. Čau, Luky. Zatím, přátelé, nikdo ještě z nejvíce kvalitnějšího, než gramofon. Já vím, že jedno řekne, je ta lupáň. Já teď budu přemýšlet nad tím, jak převést tu desku do digitální podoby, aby měla nějakou podobu, fazonu, ale abyste nepřišli do tu dynamiku, kterou slyší vždycky ucho a kterou dává desce právě ten život.